a celá rodina má covid, kámo. Jaká je šance, že to chytne, když tam bude třeba 10 minut, 15? Má masku. Ale já stejně to nechci chytit, kámo, protože minule, když jsem to měl poprvé v životě, tak jsem byl v píči. GEMBLER 04 donát 0200. Čau, Dane, dneska jsem dojebal autoškolu, takže gi. Oh shit, Gambere, moment, hned jsem u tebe. Če, pomůže tady ta maska? Proti covidu? Oh, ty jsi kočička, krásná. Say something in Czech. Ahoj, lásko. Thank you. Na něco sáhne, zapomeň. Babe, don't touch anything in the house. Yeah, be very... Co? They didn't hear you, babe. Can you say, Yeah, I will remove... Oh, man! You're my bad.